Deňko, mám pro tebe super zprávu. Tady všude, na tom brownfieldu se bude stavět. Fakt? Co je to vlastně ten brownfield? To jsou ty území všude po Praze, který vlastnil stát a za prapodivných okolností prodal developerům. A jak to tedy bude vypadat? Zase jenom baráky nebo i něco pro život? Hele, podle prezentací v kempu to bude úplně skvělý. Ale něco jiného je realita. Město toho s developerama moc nevyjednalo. Ta nová výstavba nepřináší městu jenom nové byty, ale spoustu nákladů. To máš dopravní obslužnost, místa ve školách, ve školkách. Hele, a co školy třeba? Tak jedna bude tamhle úplně vzadu, na nejhorším místě, na malém pozemku u nejrušnější křižovatky. Ta druhá, ta měla být tadyhle v budově nákladového nádraží, jenomže ona se tam nevejde. A budou tady nějaký parky aspoň? V podstatě ne. Taková spíš izolační zeleň. A metro? Tak toho se asi nedočkáš. Tak to zase moc nedomysleli. A budou tady aspoň nějaký dostupný byty? No tak určitě. Průměrná cena by mohla být tak 160 tisíc korun za metr čtvereční. Tak to se asi zase nějaká revoluce v dostupném bydlení nekoná, co? To ne, no. Ale aspoň tady bude jezdit tramvaj. Pojede ta tramvaj až tamhle dozadu. Já si s tím ještě něco udělat? Tady s tou částí u Bazilejského náměstí už ne. Tady se už staví. Ale o většině území budou zastupitelé ještě rozhodovat. Budou schvalovat změnu územního plánu a proto jsme se psali petici. A kde se dá podepsat? Na Žižkov lidem.cz.